Rudolf Luskač, odkaz lovce tajgy. Část osmá. Pokud se týče zákonu kmene, myslím, že se zbytečně obáváš. Majul je pravoslavná a její bratří též. Jaké tu tedy mohou být překážky? Feklistov má pravdu, uznal Orlov. Jednoho dne zařinčeli před domem staré tety Agafeje orlovové saničky, rodič, rolničky a zastavili saně. Často se to nestávalo, aby někdo přijel. A proto běžela zvědavě k oknu. Buď se mi kalí zrak, nebo to dělá to zamrzlé okno. Jde k nám nějaký párek. Slyšíš, Froňko? Jdi se podívat. Když vnučka otevřela, zůstala u divem stát. Před dveřmi stála neznámá žena a za ní Rodion Rodionovič. Buďte zdraví, spamatovala se a vítala příchozí. Jen dál, projte prosím dál. Majul byla oblečena do sobího kožichu ozdobeného sobolým límcem a na černých bujních kadeřích seděla malá soboli čepička. Froňka na ní mohla oči nechat, nebo ti připadal jako krasavice ze starého kalendáře časopisu Niva, který znala ostatně takřka na spaměť. Stále zdraví, tetičko, zvolal už ve dveřích vesele Orlov. Přijmete nás? Vezu vám nevěstu. Tetička ztratila na chvilku řeč a když se z překvapení zpamatovala, spustila. Ech, ty pěkné věci vyvádíš. Div se mi leknutím nepodlomily nohy. Jášku, kdo to k nám jede? A tu to máš, ženich s nevěstou. No vítejte, vítejte, sedněte si, milí moji. A ty, Frinko, co stojíš a civíš? víš? Postav samovár. Pak si tetička prohlížela majůl, která stále poněkud zaražená uprostřed izby, neboť zřejmě nečekala takové hlučné přivítání. No, krasavici si mi přivezl, Rodionuško. Dej Bůh každému takovou. Je jako panenka, tu ze zvláštní, ale zdá se mi, že ani není ruská. Jsem z kmene Evenků. Říkají mi Majul po otci Kaundiga. A hleďme, a křtěná a pravoslavná? Dotazovala se zvědavě teta. Křtěná, pravoslavná a gramotná. I to dokonce podívejme se, jaký jsi chlapík, palenko. Ale tetičko, domlouvala Rodion řečné příbuzné, vždyť se vyptáváte stejně jako guberniální souce a Majul je lekavá jako laňka. Leďme, povídáš Rodionu školaňka? A dokonce plachá. To se divím, že si chce tedy vzít takového divokého lovce. Ale tak si přece sedněte. Frink, co je s tím samovarem? Teta agafeja byla velmi zvědavá. Rodion Orlov byl nucen podrobně vyprávět celou historii seznámení a vše, co předcházelo, než se rozhodl své city projevit. Tak, tuto máme. A pak se řekne hrdina medvědobíce a chodí kolem laňky a jenom se olizuje. Ještě štěstí, že ti pomohl kamarád. Jinak bys žil ještě bůchu, jak dlouho v tajze sám jako vír. Snad i houkat by se zbyl naučil. No co, divenko, Líbí se mi. Co se týče požehnání, máte je mít? Rodinuška už nemá rodiče a tak vám je dá teta. A co jinak, co u vás doma? Rodiče nemám. Před deseti zimami přišla na kmen zlá nemoc a mnozí zemřeli. I moji rodiče. Mám dva bratry a tetu, ti mě vybaví. Celý týden hostila teta Agafeja Snoubence a zavočovala nevěstu do všech tajů domácnosti, o kterých příslušnice kmene, který žil většinou kočovným životem, neměla válnou představu. Měsíc před svatbou, my sem nevěstu ještě přivezeš, musí se ještě leče mus z domácnosti přiučit. A svatbu tu vystrojíme u mne. A žádné odmlouvání. Snad bys nechtěl mít svatbu podjedlí tam u svého doupěte v tajze. To holečku nejde. Co by tomu řekli lidi? Člověk si šlušný, první lovec správního okrsku. A bude mít svatbu v zapadlém koutě tajgy, kde si z medvědy snad hrají na slepou bábu? To tak a ty, dívenko, se postaráš, aby vaši přišli v plné parádě. Slyšela jsem, že si u vás na slávu potrpíte. Vystrojíme svatbu, že oni deset let budou povídat, kázala tetka přiloučení. Ano, na to si u nás opravdu potrpí, jen aby jim přál lov, jinak by jich asi mnoho nepřišlo. Každý den v zimě je drahý, když je kořic zhubená. Vždyť je to náš chléb a svatba trvá u nás 6 dnů a naše bude sedmi denní, dodal veselé Orlov a loučil se. A je já hela volala Majul. Leďme, co pak to znamená? No, to znamená, buďte zdravá, tetičko, vysvětloval Rodion, když už seděl s nevěstou na saních a práskobičem. Odpočatý kůň zabral cvalem, a rolničky řinčely, až se to rozléhalo mezi domy. Při této úmluvě zůstalo. Starosti s přípravou svatby vzala na sebe ochotná tetička, potěšená, že se stane předmětem pozornosti celé vesnice a bude se moci pochlubit snachou, jež jsou krásou předčí dcery závisivých sousedům. Snoubenci se vrátili do Orlovova srubu, kde Feklistov a Chatangin celý týden hospodařili sami, a netrpělivě očekávali příjezd hospodáře a jeho vyvolené. Tak Listov přestal číst a zamišleně listoval malé ošuntělé knížce, která zřejmě prošla mnohýma rukama, než se dostala Felčarovi a pak až do zpěvavého údolí. Nech toho dumání Fomiči, vytrhl Orlov. Vím, kde kotví duše. V pitěru, u rodiny, Vidíš nás zde šťastné a sám brazdíš jen očima oblohu a vzpomínáš. Čti dál, čti očině. Víš přece, že každé ovoce zraje v jinou dobu. Ten tvůj stromek je přinese později. Ve Kristof se nuceně usmál a mávl rukou. Pak četl to dále. Čínští lékaři tvrdí, že šeň posiluje lidský organismus a dokonce i omlazuje. Umírající, kteří vypili odvar z kořené, nabili vědomí a nějakou dobu dokonce žili. Někdy hodinu, ale jindy i několik dní. Staré i nové lékařské knihy uvádějí, že tento kořen vyléčí třetinu nemocí. Stará proslavená farmakologická příručka Ben Chao kterou napsal vyhlasný lékař za vlády Minské dynastie v roce 1596, uvádí přes 100 receptů pro výrobu léku z tohoto kořené. V Hase, hlavním městu Tibetu, se v hlavním klášteře vyšší lamaistické duchovenstvo školilo v léčení pomocí léku z kořené ženšen. U čínského císařského dvora existovalo zvláštní lékařské kolegium, které zkoumalo účinek, působení a sílu kořené. Prostý lid, pro nějž byl ženšen nedostupný, skládal po staletí různé legendy o zázračném kořenu. Jedna z těch legend vypráví. Kdysi dávno žili dva staré rody Sun Sin Li a Si Sao Bin. Byli z Nejstarší syn rodu Sun Sin Li byl chrabrý bojovník Žeň Šeň. Měl dobré srdce. Hájil chudé a slabé. Tyto vlastnosti zdědil po svých předcích, kteří odvozovali svůj pí, původ od cara lesní zvěře Tigra. Nejstarší syn rodu syn Sao Vin, bojovník Shichi, Shicho, vynikal krásou. Byl jinak však pravým obra opakem Šeňa. Byl hrubý, nemilosrdný a krutý loupil a pálil u sedosti sedláků a ničil úrodu na jejich polí. Pobouřený lid přišel k ženšeňovi a prosil ho o ochranu. Ženšeň přislíbil pomoc. Vystihl v hodnou chvíli, napadl šicho, odzbrojil ho a přikoval ke skále. Jednoho dne přivedl svou sestru Liulu a ukázali zajatce. Jenže dívka se do něho zamilovala a v noci když všichni spali, se vykradla z tábora, osvobodila šicho a uprchla s ním do hor. Ženšeň však uprchlíky vystopoval a vyzval protivníka k boji. Byl krutý a dlouhý. Ženšeň byl silnější, neboť v něm žil duch tygra a podařilo se mu zasadit šicho smrtelnou ránu. <kly> Liulu, která pozorovala boj z úkrytu, zděšeně vykřikla. Ženšeň se ohlédl a v tomto okamžiku sebral šicho své poslední síly a vrazil dýku do srdce hrdiny. V zápětí oba bojovníci skonali. Žalem zoufalá Liulu se sklonila, políbila bratra a milého a odešla do lesa. Šla a plakala. A všude, kam padly slzy krasavice, vyrostla zázračná květina žeň šeň. Mohutný a zázračný zdroj života. Jiná legenda vypráví, že žeň šeň se rodí z blesku. Uhodí-li blesk do křišťálového horského pramene, ztratí se voda hluboko v zemi a na onom místě vyroste kořen života obdařený silou nebeského ohně. Proto se také ženšen někdy označuje hieroglyfy žen, daň, šeň, co znamená kořen, blesk. Legend o divotvorném kořenu je několik set a naplnili by celou tlustou knihu. V Číně bylo svého času dobývání kořené žeň monopolizováno. Stalo se tak roku 1709 za nařízení císaře Chan Ci, jež zůstalo v platnosti až do poloviny 19. století. Podle tohoto řádu přiděloval císařský dvůr místodržitelům krajů každoročně 7 tisíc povolení k dobývání kořene. Hledače, jimiž byla povolení přenechána, odvedla vojenská eskorta do Tajgy nebo do Hor, kde každému z nich byla vyznačena plocha, na které měla hledat. Aby se hledači nezdržovali déle, než bylo určeno, byla jim omezena zásoba potravin, jež brali sebou. Koncem podzimu, když se hledači vraceli z tajgy, byli kontrolováni vojenskými hlídkami a jejich nálezy zapsány. Pak jim byl určen nejkračší směr cesty do hlavního císařské sběrny. Ubran veliké čínské zdi byly podrobeni další kontrole a zde platili daň podle počtu a váhy nalezených kořen. V hlavní sběrně přijímali kořeny zkušení odborníci. Nedali se oklamat ani podplatit, neboť měli sami neobyčejně vysoké platy. Snažili se dobyvatel zvýšit váhu kořene tím, že do něho zapustil zrno olova, nebo spojili porouchaný kořen tenoukými dřevěnými tyčinkami, byl vždy odhalen, neboť každý kořen byl co nejpečlivěji proskoumán. Nic neušlo císařským kontrolorům. Při odhalení podobných podvodů byl hledač okamžitě zatčen, předán soudu a uvězněn. Nejtěžší tresty stíhaly osoby, které mezi kořeny nalezené v tajze Podstočili exempláře vypěstované na tajných plantážích. Takový případ byl i hned hlášen samému císaři, jenž nařídil přísne vyšetřování. Lékaři totiž zjistili, že uměle vypěstované kořeny nemají žádoucího účinku. U císařské, v císařské zběrně byly však kořeny podrobně proskoumány a rozstřídněny. Ty nejcennější zůstaly u dvora. Byly to především veliké kořeny s dobře vyvinutým tělem a příznaky mužského pohlaví. Horší kořeny šly do prodeje, ale i ty byly tak drahé, že si je mohli kupovat jenom bohatí lidé. Obyčejně je kupovali lékaři, lékárníci a zámožní lidé pro osobní potřebu nebo jako svatební dar pro syna. Ceny kořene byly vysoké, kupující jej musel vyvážit pěti až šestinásobně zlatem nebo tři a dvacetinásobně stříbrem. To ovšem byly ceny, které platil hledačům císařský dvůr. Obchodníci platili ještě více. Během několika tisíciletí vyzkoušeli čínští, tibetští, indičtí lékaři blahodárný účinek tohoto podivného kořene na nesčetných pokolení. Proto je na žádoucí, aby se konečně také u nás, lékaři a farmaceuti, zabývali tímto vzácným darárcem síly a zdraví. Roste přece u nás, v naší zemi, v usurijské tajze. Tak Kristof dočetl a odložil knihu. Tak vida, co se člověk všechno nedoví. A ostatně na tobě, Ivane Fomiči, máme neklamný důkaz, že i pravoslavnému člověku kořen pomáhá, liboval si Felčar Orlov. Cítím se tak dobře, že za týden stanu. Málem tři měsíce jsem proležel a čekají mě vážné věci. Jen aby se nenamohl, Fomiči, pomalu, i ty vážné věci počkají. Feklistov v rozpačích zamrkal a prohlábil si rukou vlasy. Rodione Rodionoviči, kam pak pojedeš s Majul na sledemní cestu? Na sledemní cestu? To se hodí jen pro městské lidi. A u nás to není zvykem. Měl bys jet na sledemní cestu. A já ti řeknu, kam? Do Petrohradu. A proč právě do Petrohradu? A kam jinam? Aspoň uvidí Majul, hlavní město ruské říše. Město plné krás. Přiznej se, Fomičí, že zatím něco vězí. Byli tam moje rodina, žena a syn, vydechl Ivan. A to si musel chodit oklikami klikami přes svatební cestu? Eh Fomiči, řekl bych přímo, jeď k mé rodině, jeli třeba, pojedu. <kly> a odjeli i hned po svatbě. Proti místním zvykům se vydal Orlov s mladou ženou na svatební cestu do Petrohradu k nemalému překvapení tety Agafeji. Módní výmysly, zlobila se. Kdo jim to jen nakukal, kdyby raději v klidu užíval líbánek s mladou ženou? Nevěděla ovšem vůbec nic o Feklistovovi, který se z pochopitelných důvodů nemohl svatby zúčastnit. A svatba se vydazila jako málo která. Šedesát hostů, mezi nimi 15 evenků, hodovalo celý týden. Zvláštní podívanou připravili evenkové. Provázeli nevěstu do domu, tety Agafeji, obstoupili dům a ženich se musel podrobit zkoušce smělosti, chytrosti a věrnosti. Tři tunguzové, převlečený za šejtany a strašně na tajgy, na něho doráželi a házeli po něm provazové smyčky. Konečně přiklusal čtvrtý, oblečený do medvědní kůže a zařevu ostatních se vrhl na ženicha. Když Orlo všechny útočníky zdolal, předstoupili tři další evenkové a kladli mu různé otázky. Konečně přiklusalo spřežení sobů, kteří táhli ňulgy. Na jedněch byly naloženy kožešiny a na druhých seděla svátečně oblečená dívka. Tunguzové ženichovi nabízeli kožešiny a dívku, chválili její krásu a cnosti a přemlouvali ho, aby si ji vzal za ženu je hezčí, lepší a bohatší, volali. Majul je nejhezčí a nejlepší a bohatství nepožaduji. Jsem bohat už jenom tím, že budu mít ji, odpovídal ženi. Pak rozhazoval drobné mince na důkaz, že má všeho dost a opovrhuje nabízeným bohatství. Tím byla zkouška u konce. Bratři Majul položili před něho medvědí kůže, po kterých kráčel k domu. Zaklepali holemi na dveře a hlasitě se domáhali vstupu. Teta Majul s líčeným údivem vyhlédla z, okne, z okna a ptala se. Oni nedu? To znamená, kdo jste? Chyte chovu! Děti tajgy, zněla odpověď. Nemi bízu! Co chcete? A sachyteny, tvou dceru. Pejvo amba, jděte k tigru. My mečal javíjí toho jsme zastřelili. Sorope a já. Ja. Pak buďte vítáni, drazí. Dveře se otevřely a na prahu se ukázala majůl oblečená do svatebního roucha a pozvala ženicha a družbu do domu. Pak všichni svatebčané odjeli do kostela, kde se podle pravoslavného obřadu byli Orlov a Majůl odán. Na zpáteční cestě z kostela byli novomanželé zastavováni, museli platit výkup, před dobem se tlouklo na nádobí, střílelo se a zaháněli se zlí duchové, aby ničím neuškodili mladým manželům. Svatební cestu přecházela předcházela výprava k nalezišti zlata v medvědím pelech. Zde Feklistov s Orlovem pracovali do úpadu čtyři dny. Země byla zmrzlá na kost a bylo nutno zapalovat velké hranice dříví, aby roztála. Pak teprve mohli kopat a prosévat písek oblásky a hlínu. Orlov nebyl z prací spokojen. Přestože vytěžili téměř 400 kg ryzího hlata, zlata v zrnech, což bylo celé bohatství. Děláme špatnou práci, tvrdil. Bez použití vody k promývání naleziště není dílo ukončeno. Zůstalo tu ještě mnoho drobných zrnek zlatého písku. Na ten sem přijdeme až na jaře odvedeme potůček, zřídíme řádné rýžoviště a vytěžíme vše, co nám dnes uklouzlo pod rukami, když je to zima. Když mu Feklistov nabízel polovinu nálezu, lovec odmítl. Neznáš naše zvyklosti? Je to tvé naleziště, Fomiči. První výtěžek je nedělitelný. Patří tobě. Vezmu si jen to, co mi náleží za práci. Nepomohly žádné úmluvy. Za pomoc Rodionovič přijal 2,5 kg zlata a domluvili se, že jarní těžbu si pak rozdělí s Fomičem rovným dílem. Celých 20 kilogramů žlutého kovu vezl sibirský lovec do Petrohradu. Větší část byla určena pro rodinu a část měla sloužit zvláštnímu účelu účelu, který světí prostředky. Mnozí carští úředníci, od nejnižších až po vysoké činovníky, nebyli totiž zásadní odpůrci vedlejších příjmů. Nedbali dobrých slov ani úpěnlivých prozeb. Šlo-li o to, přimluvit se na vysokých místech za prominutí nějakého přestupku nebo zmínění trestu. Měli však daleko více porozumění pro lidské utrpení, když se k dobrému slovu přidal náležitý přívažek. Nejlépe zlatý. <těk> Feklistová manželka Olga Petrovna a syn Andrej žili u rodičů. Žili skromně. Syn studoval a Olga Petrovna vyučovala na dívčí škole. Po odsouzení manžela ztratila místo profesorky na gymnáziu. Příjezd Orlova a Majul znamenal takřka převrat v jejich životě. Orlov jí přivezl psaní, sám podrobně vylíčil vše, co prožil fe Kristof až do chvíle útiku, útěku a Olga Petrovna nevycházela z údivu. Ach, Rodione, Rodionoviči, srdce se mi svírá touhou po Ivanovi. Vždyť mi řekli, že zahynul, prý se utopil při pokusu o útěk. Volali mě na vrchní četnické velitelství a tam mi tu hroznou zprávu sdělili, jak jenom lháli. Asi to hlásili z katorgy, aby nemuseli přiznat, že jim uprchli tři vězni. Mínil Orlov. Olga Petrovna by se byla nejraději za manželem rozjela. Na to ovšem nebylo ani pomyšlení, neboť by mohla svou cestou lehce přivést celské slídiče na stopu uprchlíka. Když ji Orlov odezdal zlato, byla jako u vytržení, a v prvním okamžiku nevěděla, co s ním počít. Orlofy doporučoval, aby se zařídila podle přání a rad Fomiča. Zlato je klíček, který otvíral někdy v carském Rusku i železná zamřížovaná vrata. V tomto případě ji alespoň pootevřel. Po mnoha intervencích, při nich se objevovaly na stolech úředníků nenápadné obálky se suštícím obrazáhem, se podařilo změnit feklistovou v trest pět let katorgy bylo změněno na pět let vyhnanství na Sibizi bez práva výjezdu. I to byl přímo neslíchaný úspěch. Vysoký úředník ministerstva vnitra, který osobně znal Ferklistova, se jeho věci tak říkajíc ujál. Je to křikloun, povstalec a zbojník, řekl Oze Petrovně. Zasluhoval by těch pět let katorgy, ale budiš. Máme zde několik nových doporučení, aby byl omilostněn a kromě toho hlášení, že vyšetřování četnického velitelství nebylo zcela objektivní. Proto také bylo možné jeho trest značně zmírnit. Mohu vám blahopřát. Mám však malou, řekl bych, podmínku. Vím, že manžel je velký milovník geologie. Žádám proto, aby nám proskoumal místa, jež mu jsou určena k výhnanství. A pojedete-li k němu, pak mu od osobně ode mě, ať se polepčí a zanechá buřictví. Mnoho tím nedosáhne. Potřebujeme klidný vývoj a několiv revoluční zkázu a zmatek. Jsem, jak sama vidíte, člověk pokrokový a liberální, ale vážím si pořádku. Pěkný pořádek pomyslela si trpka, trpce Olga Petrovna, když svobodomyslní lidé upějí ve věznicích a v šuplíku u stolu má pěknou várku zlata. Z hrozné budovy ministerstva vyšla jako ve snu. Pojede konečně ke svému manželovi. Život se jí zdal zase radostný a vzpomněla si na východní přísloví. Krákání vrány, vytí šakala a syčení zmije nemůže zabránit východu slunce. Byla jako znovu zrozená, plná naděje a pro každého měla vlídné slovo. Nejraději by odbyla, odjela hned, ale z vděčnosti se věnovala Majul. Navštěvovala divadla, koncerty a výstavy a seznamovala ji se životem velkoměsta. Dva měsíce pobytu v Petrohradě ji otevřeli nový svět. A ačkoliv Majul vyrostla v Tajze, Podivuhodně rychle se přizpůsobovala velkoměstskému životu. Majul je velmi pozorná a důvtipná, tvrdila Orlovovi Olga Petrovna. A pak má velký malýský talent. A bylo by škoda nechat ho zakrnět. Viděla jsem, jak kreslila vzory pro ozdobu kožešin. Vždyť je to přímo umělecká práce. Potřebovala by školu a zase školu. Slibuji vám, že pokud budu s vámi, pomohu jí, aby získala alespoň základní znalosti. V Petrohradě již kapalo ze střech a ráno vysely nad městem husté záclony mle. Slunce je však rychle rozptýlilo a vítr odnášel zbytky špinavých cárů k moři. Ve na Sibíř jaro, smála se Majul, když nastupovala na Nikolajevském nádraží s manželem, Olgou Petrovnou a Andrejem do vlaku. Ano, jaro a radost dodala Olga Petrovna. <kly> Máte pravdu. Četnická zpráva a Kotorga byly sice již vyrozuměny o rozhodnutí úřadů, ale nevědí, kde se uprchlík schovává. Nemohou mu tedy sdělit milost moci pánů. Přivezeme mu ji tedy sami, mínil Orlov. Nepočítali však s Bobrovem, který byl ve stálem styku s lékařem Katorgy. Od něho se Felčar dozvěděl o úspěchu, jimž byl korunována Orlovova cesta a nemeškal o tom zpravit Feklistova. A tak se stalo, že uprchlík, úřady prohlášený za mrtvého, se jednoho dne přihlásil u okresního četnictvého velitelství. A hleďme, ptáčka, přivítal ho posměšně bytel. Doslechl se o veliké milosti, která mu byla udělena a přiletěl. Kde pak jsme se to potulovali a přezimovali? V hrobě, mezi mrtvými, kam jste mě ráčili zapsat, odpověděl s úsměvem ve Kristof. Mlčet, tady se nežertuje. Chci vědět, kde jste se skrýval. V tajze, pane setníku. Ještě mi řekněte, že jste spal medvědím brlou a míše vás zahříval. Málem to tak bylo, že jsem v opuštěné chýši a živil se, jak se dalo. I mi mě napadly. Hleďte, než mohl četnický důstojník odpovědět, Feklistov se svlékl a ukazoval hrozné, sotva zahojené rány. Mmm, zajímavé, že právě takový božič a zbojník má život jako kočka. Ale kdo pak vás léčil? Snad mi nechcete namlouvat, že i tyhle rány vám vylízal dobrotiskomíša. Nechci. Ujeli se mě neznámí kočující Tunguzové. Vzali mě po řece Leně až k pobřeží Severního ledového moře a tam mě doléčil lékař imperátorského loďstva. Leďme, leďme, daleko létal ptáček s přistiženými křídly, že čert tyhle tunguzy nesmete někam do moře. Všude se nám ti toulaví jinorodci pletou pod nohy. Lidé jiné národnosti než ruské, zejména na Sibiři, ve Střední Ázii a tak dále, byli za carských dob Považování za méněcené. Ve Kristof mlčel a oblékal se. Hrubý a hloupý četnický velitel zatím vyhledal jeho spisy, chvíli v nich listoval a pak se zeptal: Které místo si vyberete pro vynáctví? I tato milost vám bohužel byla dána, abyste si mohl sám určit, kde se chcete usadit. Když dovolíte, vybral bych si právě zdejší okres. Doufám, že ve vás, milostivý pane, budu mít vždy blahovolného zastánce, ironizoval Fekristov. Tupý a domýšlivý strážce carského samoděržaví nepostřel ironii, přesadl na židli a schovýdivavě pohlédl na omilostněného. Pak si odkašlal a vážně cedil slova skrz vousy. Nevím sice, jaké zastánce máte v Petrohradě, No a nejsem na to zvědav. Pokud se mého zastání týče, bude se řídit podle vašeho chování. Hlásit se budete každý měsíc, osobně a u mne. A varuji vás, žádné agitace, tajné politické kroužky a podobný nešvar, budeme vás mít na mužce, i kdybyste se znovu zahrabali do bedvědího vrdlohu. Tady, Podepíšete to. Fe Kristof, z velitelství, si hluboka oddechl. Na samotu dospěvavého údolí však hned neodjel. Zdržel se několik dní u svého přítele Felčara Bobrova a netrpělivě čekal na Orlovův návrat. Neměl tušení, že s Lovcem a Majul přijela i Olga Petrovna a syn Andrej. Bylo to shledání, při němž nezůstalo ani jedno oko suché. Bobrov doprovodil staré i nové přátelé až do zpěvavého údolí. Tichá samota se najednou změnila k nepoznání. Smích, zpěv a hudba zněly z otevřených okén. Andrej si přivedl harmoniku, kterou mistrně ovládal. Zvučné akordy provázely hlasy zpěváků a rozléhaly se v údolí. Pro Feklistovou rodinu byly dostavěny dva pokoje a z okresního města přivezeno nové zařízení a nábytek pro celý dům. Plány na cestu do ciziny, které Feklistov zpřádal v horečkách, nyní patřily minulosti. Neustal v revoluční činnosti. Zpočátku byl ovšem nucen počínat si velmi opatrně. Prozatím se omezil na udržování spojení a případnou pomoc i jiným uprchlíkům. <kly> Olga Petrovna se zdržela u manžela až do podzimu a pak odjela se synem do Petrohradu. Feklistov nebyl nijak nadšen úkolem, který mu uložili petrohradské úřady, a to provádět geologický průzkum. Mám pracovat pro své želářníky? Pro pány fabrikanty, burzovní spekulanty a spupnou šlechtu? Počkají si. Spolu s Orlovem, Chatanginem a dalšími dvěma Tunguzi se Feklistov dal do budování rýžoviště v Medvědým Brdlohu. Za 14 dní namáhavé práce byl odveden potůček do nového korita, zřízená malá přehrada a získán potřebný nápor k promývání na leziště. Výsledek však nebyl takový, jak ji očekávali. Po třech týdnech vytěžili sotva dva kilogramy zlata a místo bylo nyní zcela jalové. Tedy zase jenom hnízdo, žádná žíla. To dokazuje, že zde působily ještě jiné síly než voda, která rozrušovala a odplavovala o horniny. Tomu musím přijít na kloub. A na rozřešení tohoto problému vynaložil pak Kristof veškeré úsilí. Den co den procházel Tauigou, zkoumal a kopal, prováděl pokusné vrty, zakládal malé kutací šachty, ve svých tunguských přátelích měl dobré pomocníky. V létě, když opět zavítala na samotu jeho rodina, přiměl ke spolupráci i syna. Andrej sice hleděl využít každé chvíle klovu, nicméně provázel otce na jeho pochůzkách. Čas ubýval a Feklistov se zžíval s tajgou. Vysoko na nebi letěly labutě a divoké husy a táhlými hlasy věštiny jaro. V lese se mísily tisíceré pachy a vůně kvetoucích a odumírajících rostlin. Nejsilněji pak dýchali břízy. Jejich dech byl čistý, jak průzračná voda lesního pramene. Ve Kristovi se zdálo, že silná vůně stržená větrem z korun stromů připomíná slaný dech moře. Orlov, jemuž Ivan Fomis svá pozorování často sděloval, kýval hlavou a s úsměvem tvrdil. Ivane Fomiči si ztracen, kdo se takhle ponoří do života tajgy, nedovede se už od ní odpoutat. Prorokuju, uvízneš tady. A měl pravdu. Ve Kristov zůstal, i když vypršela lhůta jeho vynanství. Prováděl geologické průzkumy ve větším měřítku. Sestavoval geologické mapy a dopisoval si s několika vědeckými společnosti ale stal se i lovcem. Zejména v zimě, kdy se nemohl věnovat svému oblíbenému zaměstnání, zabýval se neúnavně lovem kožešinové zvěře. Nejvíce ho lákal lov sobolů. Často se zúčastňoval na háňky na medvědy a nevynechal ani jednu příležitost vzbudit míšu ze zimního spánku, vyhnat ho z brlohu a vpálit mu ránu do kůňatého kožichu. Když se ženil jeho syn Andrej, jel mu na svatbu do Petrohradu. Zdržel se několik měsíců, ale vrátil se znovu do zpěvavého údolí. Vrátil se i s Olgou Petrovnou, neboť i ona našla zalíbení v mlčenlivých hvozdech tajgy, kde věkovité stromy stály jako němí strážci bohatství ukrytého v hlubinách země. Stály a bděli. Olga Petrovna dlela většinu roku v usedlosti, a byla nenahraditelnou rádkyni Majul, která porodila Orlovovi syna a dceru. Čas ubíhal a také mladí Feklistovovi v Petrohradě se dočkali radostné události. Narodil se jim syn, jim už dali jméno Olek. Šťastný dět a babička se přijeli na mnouče podívat. Avšak tentokrát museli v Petrohradě zůstat, neboť Olga Petrovna vážně onemocnila. Byl to nepochybně následek dlouhých a krutých sibirských zim, které těžko snášela. Lékaři doporučovali pobyt na jihu, na Kavkaze. Srdeční choroba, kterou trpila, se však v lázních nezlepšila. Nemocná se vrátila do Petrohradu a přes všechnu lékařskou pomoc a obětavou péči Ivana Fomiče chřádla. Řeka Něva unášela poslední zbytky zimy. Rozdrcené ledové kry. Olga Petrovna ležela v tichém pokoji, a křečovitě svírala ruku svého muže. Ivanuško můj, šeptala bázivě, slyšíš, jak ta řeka hrozně hučí? Děsí mě. Zdá se mi, že mě chce odnést od tebe, od Andrušky a malého Olega. Nevystupuje z břehů, podívej se. Ivan Fomič šel k oknu a pohlédl do dravých vod, které nevěstili městu Petra Velikého nic dobrého. Tu se odlože nemocné ozval hluboký, těžký vzdech. Ve se rychle obrátil a zalkl se leknutí. Holka, jeho Olga, hleděla na něho už nepřítomným pohledem. Její zrak bloudil po pokoji a ruce hladily peřin. Ztrácela vědomí. Olko, Olinko, volal zoufale, jsem tady, jsem tady u tebe. Ale Olga Petrovna hleděla do prázdna. Její oči byly upřeny na okno, pod nimiž bouřila kalná řeka. Smrt manželky Ivanem Fomičem hluboko otřásla. Vysedával u okna a zamyšleně hleděl na něvu. Opakoval stále, že Olze Petrovně podlomili zdraví starosti o něho, když byl odsouzen a deportován na Katoru. Proklínal celský režim. Když příštího roku, v lednu 1905, vzplanula v Rusku revoluce, vrhl se vášnivě do ilegální práce pomáhal organizovat tajnou dopravu zbraní z ciziny pro dělnické bojové družiny v Moskvě. Jeho činnost však nezůstala utajena. Ochranka začala co si tučit a Feklistovovi nezbylo než rychle odjet do tajgy, aby se vyhnul novému vyšetřování. Ve zpěvavém mudolí byl přijat otevřenou náručí. Vrátil se ke svým nedokončeným výzkumům, a v té práci se poznáhlu zpamatovával z těžkého hoře nad smrtí Olgy Petrovy. Celé týdny žil v Tajze. Pořizoval geografické mapy a popisy nalezišť různých nerostů. Holo se ho často ptal, jaký smysl má celá jeho práce, když o ní nikdo neví a není podle zásluhy oceněna. Ech, Rodionoviči, kdo si cení tvé práce? Kdo ti řekne děkuji, když prodáváš kožešiny? Obchodníci se tě snaží ošinit, kde jen mohou. Kdybych nyní uveřejnil své objevy, ruský lid by z toho nic neměl, ale věř, že přijde čas, ostatně přečti si Puškina. Odkvapil a za chvíli se vrátil s knížkou Puškinových básní. Za nic se mě předčítal. Věř, soudruhu, že přijde den, kdy Rusko střese těžký sen a vzplanou nad ním nové řády. Tu v trosky chmurné samovlády lid vpíše značky našich jmen.